My jsme došli k závěru, že pokud do té doby, než nebude jasná příčina, tak by bylo vhodné, abychom nepovolovali nebo aby ministerstvo nezrušilo to pozastavení té výjimky a zároveň bychom chtěli, aby ty orgány tu kontrolu a to prošetření provedly co nejrychleji. A potom bychom byli rádi, kdyby si všechny dotčené orgány, včetně ochránců životního prostředí, bychom si zase sedli k jednomu stolu, abychom tu situaci velmi pečlivě zvážili. Zvážili na straně jedné rizika a toho přepoužití toho přípravku a na straně druhé samozřejmě potenciální přínosy. Zároveň bych chtěl říct, že pro nás je důležité, abychom nerozhodovali pod dojmem emocí, ale s klidným vyhodnocením té situace. My jsme v situaci, kdy zemědělci pokračují s mechanickými operacemi, které mají omezit stavy hrabušů na polích. Samozřejmě budou to dělat dál, ale ten problém tady, prosím vás, přetrvává. Neznamená to, že bychom chtěli nějakým způsobem ustoupit od našeho tlaku na to, že tu situaci je potřeba řešit, protože zemědělcům samozřejmě škoda vznikla, a do budoucna samozřejmě škoda vznikat bude a v současné době se jí meziplodiny a olejniny a budou brzo set i o zemi a my jsme v situaci, kdy ty škody budou narůstat. Proto jsme připravili další kroky, budeme velmi bedlivě mapovat ty případné škody a samozřejmě jsme věděli i my, i stát, jak se ty škody do budoucna vyvíjejí. Úplně poslední poznámku. Velmi často jsme byli terčem kritiky za to, že chceme používat chemickou ochranu. Víte, to je naprosto standardní postup. Pan náměstek Dolejský při našem posledním jednání upozorňoval, že moje tvrzení, o kterém jsem tady hovořil při té minulé tiskové konferenci, že na Slovensku není povolena plošná aplikace, plošný rozvoz toho přípravku Stutox 1, upozorňují Stutox 1, to je ten, který má větší množství účinné látky, takže podle jejich informací to není pravda, já jsem si to znovu ověřoval ze dvou různých zdrojů a informace mám a mám tady dokonce i rozhodnutí slovenského ministerstva zemědělství, že ten přípravek u nich je povolen k plošné aplikaci. To znamená, pro nás je nepochopitelné, že od roku 1994 do roku 2015 byl v České republice plošně používán přípravek Stutox 1 a podle informací ÚZUSu nebyl zaznamenán žádný úhyn, hromadný úhyn zvěře a v současné době jsme v situaci, kdy jeden podnik to aplikuje, už tady máme těch úhynů několik, nehledě na to, že na Slovensku pravděpodobně k té plošné aplikaci taky dochází a žádné masivní úhyny ze Slovenska hlášeny nejsou. Takže je ta situace pro nás velmi zvláštní, nicméně je potřeba ji velmi vedlivě prošetřit a s chladnou hlavou si ji vyhodnotit. Tolik asi z naší strany.